Takže já jsem tady dnes, protože se koná speciální věc, která se jmenuje Noc evropské literatury, kde má pravděpodobně 6, 7, 9 spisovatelů z různých zemí, kterým vyšly nějaké knížky v angličtině, se nějak sejí dohromady a mít nějakou debatu. Ale abych byl úplně upřímný, vlastně jsem se na to zeptal před chvilkou Renata, jak se to jmenuje. Mě je to celkem fuk. Na tyhle ty věci v podstatě nenávidím. Patřím těm autorům, kteří šíleně neradí kamkoliv se cpou. Dělají tam různě egoistické kvůli že vyšla ta kniha. Takže proto jsem tady, že mi tady ta knižka, ta Gablova dílna vyšla. U Portobella, což je skvělý nakladatelství, je to myslím druhá kniha. Proto tady teďka jsem. Tak to je jedna z nejšílenějších otázek, které jsem mě v životě dostal. Není možný mám odpovědět, je příliš široká. Zároveň nejsem tak vzdělaný a kompetentní. Ale jenom mě napadlo, když jsem byl nedávno v Dublinu, že bych srovnal něco strašně podobného jako irská literatura a česká. A to je zvláštní mix hororu a humoru. To je jako černý humor. A zase, nechce se mi říkat tady jako by 10 má. Jenom to tak jako nastínuju, že tohle to je ty Češi a Irové mají společného. Svým snu, kdyby u nás mohl číst Samuel Beckett, který byl opravdu perfektní Ir, černý, že jo, vlastně ještě byl přítel Václava Havla, navzájem si jakoby psali ty hry. Není to ale možný, vlastně se specializují na literáty v nějakém si havlovském duchu, který jsou pořád z těch totalitních zemí, to znamená, že my se třeba zabýváme spisovateli z Běloruska, nebo z Ukrajince, nejsme taková jakoby speciálně pro literární věc, spíš pro literaturu spadnou z politiky. Jsem vyklad, co? Jo. No a máme to, 3 otázky. Díky. Paráda.